Boleslavi, dlouho vyrovnaný zápas, nakonec to vypadá trochu jednoznačně pro Boleslav, kde se to zlomilo, naše neproměněné šance budou hodně mrzet. Já bych neřekl, že to je neproměněnýma šancema, tam prostě bylo víc věcí špatně, já si myslím, že úplně všechno jsme propadali, jsme nesmyslně pinčovali na puky, projížděli jsme puky a nehráli jsme tak poctivě jako na začátku. Mysleli jsme si asi, že to půjde samo. Denis tam trochu měl nějaký zdravotní problém. Myslíš, že to potom ovlivnilo to, že jsme dostali ty další góly? Myslím, že ne, že to vůbec nebylo jako Denisem. Jako jo, tady to. On musí vidět, jak, jestli je připravený chytat nebo ne. Myslím, že shodnotil asi, že chytat může, takže bych to na to vůbec neházel. Tam říkám, tam byly spoustu jiných věcí. Jako. Asi druhý třetině určitě. Myslím, že hned na začátku druhý třetiny. Oni trošku něco asi změnili než tu první třetinu a my jsme jakoby přestali hrát, no a čekali jsme jako, že se tam dáme ve stoje, nebo já nevím, prostě, no. A pak už jsme dostali nějaký gol, už se to těžko otáčí, že jo. Trváš gol, stačilo nastavit jenom okolku do bobě, jsi dala přihlávka, to je tam. Prostě. Jo, tady to, no, to, tam, to by tam dal asi každý, no. To bylo geniální od něj. No, ale říkám, no, jo, tady to bylo bez debat, no, to bylo dobrý. Vás se čeká vlastně před zápasem vás teď čekal těžký trojboj, první tři týmy v tabulce, jak je to velký test tady pro vás, tady ty tři zápasy, vlastně Kometa, Volka, pak Třinec. Já nevím, já jsem říkal, že každý soupeř je silný, jo, jakože, že jsou nahoře v tabulce, za 10 kol to může být jinak, já na to tak nekoukám, no, jako, musím od zápasu k zápasem dál a se musím připravit na Brno doma a umlátit ho doma, no.